Tak jo, teďka se pokouším zapálit oheň. Jak vidíte, moc mi to nejde ze začátku, ale potom se to rozhoří a jde to. Jenom ten začátek je vždycky těžký. Takže nezoufejte a věřte a budete to mít. Každopádně udělala jsem chybu v tom, že jsem se to pokoušela poprvé zapálit jenom s papírem, ale potřebujete si nazbírat i takové kousky, takové vlákníčka jako kdyby stromu nebo kůry. Z kůry je to nejlepší, protože to je podobné jak papír a když to dáte mezi ty dřívka, tak je to o dost lepší a chytne to víc a rychleji. A chytne to. Tady to zrovna držím v ruce. To dřívko z kůry stromu, které je fakt super. No, jak můžete stále vidět, moc mi to nejde. A vlastně tohle je moje druhé zapalování ohně. Páč nikdy předtím jsem to nedělala, nebo většinou to dělal brácha, tak jsem se já k tomu nedostala a hlavně mi to ani moc nešlo. Ale rozhodla jsem se, že prostě, když jsem v přírodě, tak si udělám i oheň. Jsem vlastně tady v Brně, nebo za Brnem, kousek před Ochozem a ty místečka, kde můžete takhle kempovat nebo tak já si většinou hledám sama a prostě to, co najdu, to, co mi přijde jako nejlepší místo. Tady jsem to už zapálila hodně, takže tady už se to začínalo víc rozhořívat a už jsem měla sice v zapalovači hodně málo plynu, takže jsem si říkala, že možná mi to nevyjde, ale jak vidíte, tady se to už krásně rozhořelo a vyšlo to. A hlavně, když to vypadá, že to nevyjde nebo že to nepůjde, nepřestávejte věřit v to, že by to mohlo být. Protože když věřit přestanete, tak to nevyjde. Víra a snažení a ta myšlenka, kterou máte v hlavě, tak to dělá zázraky. Takže nepřestávejte doufat v to, že by to mohlo vyjít.